A o tom to je. O tom to je. A dobrý, že? Takhle my tady žijeme, jo? Samozřejmě. To nejde o ten. Neboj se, jeď to štěs, my tě neotrávíme, neboj se. A on má maso s koláčem, chudák. Don't worry. Já si dám šokoláč. Výborné. Good combination. No to jo, ale vás To je dobrý. to maso ze studia už jsem dlouho neměl, teda musím říct. Maso s koláčem. Okay. It's very good. Very good. A tak se žije v Česku. Nežádná Nežádná unie, tomu řekni, žádná unie, jen Česko. EU is just Czech Republic here. No, no. Unie Nicht. Very good. No way To to je tak EU. dobrý. Masíčko. Nicht. Budeme aspoň na BBC nebo někde natočený. Ne, já to ani nesmím nikam dávat. Proč ne? To No, leda s vaším svolením teda, kdybyste. Moje máte. Jo. Dejte si to kam chcete. Můžu teda na Jste YouTube? novinářka. Ne. Neklademe kam s tím padákem. A nejdete do mřížky?